Vážení diváci, vážení posluchači, vítám vás u 12. dílu našeho společného podcastu s Karlem Havlíčkem Sorry jako. A děkujeme za vaši přízeň, děkujeme, že nám píšete, moc si toho vážíme. I já vám přeju krásný den a víte, pane Babiši, že už na nás kouká víc lidí než na OVN? Fakt to. Já jsem byl taky překvapený, aspoň nám to říkal náš tým. Otázka, jak dlouho koukají. No, ale těch slednutí tam bylo dost. Ale oni na to OVN taky nekoukají celou dobu. No, já teda vůbec. No, ale tak byl to hustý týden. Proč? No, protože se potvrdilo, že vládní koalice má jediné motto do voleb, jak to tady píšou v jednom deníku, prachy a zbraně na stůl, to je motto letošních voleb. Pro ně. Ale pro nás, pro nás, Karle. Straší. Vzpomínáte si, co říkal premiér Fiala na začátku roku, že my strašíme a oni přišli do módu totálního strašení. Jasně, ale pro nás hlavní motto voleb, s čím my jdeme, jsou lidi, jejich život. A teďka si uvědomíme tu situaci, v jaké byly. Takže nejdřív strašili, zelená planeta, schoříme. Potom přišel ten šílený covid. No a samozřejmě tato vláda, co udělala, navýšila nájmy, energie, potraviny, všechno a ty lidi jsou unavení. Oni jsou nervózní, protože strašně dlouho chodí špatné zprávy. A hlavně, oni nevěří v stát, oni nevěří státu. Oni ztratili důvěru a my musíme jít do voleb, že to změníme. Že tady bude pro ně tak, jak to bylo v minulosti. A vy jste řekl správně jednu věc. To není, že nevěří vládě. Oni přestávají fakt věřit státu a to je průšvih. To znamená, oni už jsou unavení z toho, že jim stále někdo něco slibuje a poté, když tam přijde, tak vlastně jediný, co dělá, tak se vymlouvá na to, co bylo předtím. Jestli my budeme mít tu šanci, pane Babiši, a budeme zase u vlády, nesmíme udělat stejnou chybu, to znamená vymlouvat se na minulost. Je jasný, že za spousty věcí samozřejmě tahle vláda může, ale musíme se dívat dopředu a nesmíme to stavět na tom, co považujeme za špatný ve smyslu minulosti, ale na tom, co jsme slíbili lidem. Karla, co se stalo minulý týden, tak samozřejmě stalo se to, že se potvrdilo, že vládní koalice hraje jenom divadlo. Ano, že nechce s námi mluvit o obrany schopnosti. No a představte si, že já jsem si dohledal, že například britský parlament 11. listopadu 2024 při navyšování vlastně rozpočtu obrany na 2,5% GDP spending commitment, no bylo to veřejné. Bylo. No, takže oni hráli jenom divadlo, stejně to bylo při tom pozvání na tu první schůzku, kde už vlastně rozhodli. No a Piráti, kteří se toho zúčastnili za zavřenými dveřmi, řekli, že víceméně tam nebylo nic takového tajného. No a co my jsme vlastně chtěli vědět? Já tady mám asi 40 otázek. My se ptáme, prosím vás, když jsme se chtěli zeptat paní ministryně, proč kupuje protitankové miny? Představte si, protitankové miny za 4 miliardy až do roku 2031. Kupuje munici. A víte za kolik? Za 27 miliard kupuje munici až do roku 2031. Nakoupila 2 Embraery, to jsou takové letadla, které se používají ve vzduchu, aby natankovali ty stíhačky. No a představte si, že to, co nakoupila, vůbec ta F-35 prodražená, tam nemůže tankovat. A údajně to nejdražší nákup těchto takových letadel. No a paní ministryně, víte, pak za kolik... ještě ty drony za těch 285 milionů. Ale víte, za kolik ona nakoupila? Za to období, a to je jenom do konce ledna 24. A já to vím, pane Babiši. 434, říkám správně? Ne, 24. 25. Tak 425, dobrý, no tak. Ale to nevadí. No, takže prosím vás, ono to začíná od toho, proč máme nejdražší F-35. Ze všech nejdražších. 6,2 miliardy. 6,2 miliardy a oni vytáhli na mě video ze září, když jsem byl na jste říkal někde 1,7 nebo kolik, ne? 1,84, ano. A já jsem to obdivoval, no krásné letadlo. Taky obdivu, nevím, Rolls-Royce nebo nějaké závodní auto, no ale si ho nekoupím, protože bych ho nepotřeboval.
No, takže my máme strašně moc otázek. Například, proč my jsme dostali darem od Německa 42 nějakých starých Leopardů, tanků. Ano, to je a víte, proč je ten dar? Oni to musí teďka repasovat za 600 milionů, ale tím pádem vlastně je jasné, že i ty nové tanky, oni to důvodí, budou Leopardi. No a proč nepoptávali Abrams, který si koupilo Polsko? Takže já tady mám strašně moc otázek ohledně pořízení, ty F-35. Proč neoslovili Rafale, Mirage, F-16, F-18? Hlavně pořád ty Gripeny, že ještě. Jestli proběhly výběrové řízení a proč tady vlastně nakupujeme polní kuchyně, Karle? Na terénní za 4 miliardy. 4 miliardy. 4 miliardy. Takže se ptáme, proč potřebujeme tolik polních kuchyň? Ano. No, ale jestli se to soutěžilo. Těch témat tam bylo výrazně víc. Chtěli jsme slyšet mimo jiné, proč odchází vojáci z armády, jakým způsobem k tomu chtějí zabránit. Chtěli jsme slyšet to, proč se hádá ministryně s náčelníkem generálního štábu, to je v podstatě co týden, tak si nerozumí v úplně zásadní věcech. Chtěli jsme vědět, proč vydrbávají s některými českými podniky, zejména malými a středními podniky v rámci průmyslových zakázek, proč lžou, že splnili 2%, když to bylo 1,8% a zbytek si nakopli za F-35 na faktury z stavu budoucího, to znamená na zálohový faktory, takhle bych mohl pokračovat. My jsme hlavně, Karle, chtěli, aby to slyšeli lidi. Tak jak v britském parlamentu. Vždyť oni platí všechno. Oni jsou daňoví poplatníci. Oni mají právo vědět, jak to na té obraně funguje. Ale dneska jsem byl v Partii, byl tam se mnou ministr Lipavský a on říkal, no teď vy jste se mohli dozvědět celou řadu věcí. Mohla vám to paní ministryně a pan generál Řehka vysvětlit. Ale on zapomíná jednu věc. Vy i já, my si ty informace dokážeme od nich opatřit. Máme. Já vím, ale tak sám to víte, že když je třeba tak s generálem jednáme, stejně tak jednáme s ministryní, ale my nejsme stát. My zde hájíme zájmy lidí a ty lidi mají právo vidět, o čem se jedná, a když se někde má vynakládat další stovky a stovky miliard korun, no tak logicky chtějí vědět, za co to je a jestli to je transparentní a jestli je to účelově vynaložený, jestli je to efektivní, co na tom divného. Hlavně, Karle, chtěli říct, jak to mají dělat, protože oni to neumí. Za nás nám se dařilo navyšovat počty vojáků. My víme, že bychom to dělali tak, že ty vojáci by měli sloužit tam, kde mají rodiny, aby je občas viděli. Ano. A co dělá tahle vláda? No, jim zamrazila platy, vzala jim školkovné. Oni vůbec nechápou, že platí nájem, energie a tak dále. No, takže to jsme chtěli říct, jak by se to mělo udělat. No ale když náčelník generálního štábu si nerozumí s paní ministryní, která říká, vojáci nechtějí jít do armády kvůli Ukrajině. Řehka říká, to není pravda, my chceme bojovat. Potom ona to zase mění. Vždyť to je neuvěřitelné. A navíc dobře víte, že ona tam dala příkaz ty inspekci, aby zkrátka toho Řehku popravili, když to mám říct tako velice lidově. No a já jsem si tady dohledal, že jsme mohli i říct lidem, co my bychom si představovali, že by ta armáda měla pořídit. Ano? Protože oni potřebují ještě pořídit asi 3 velké dopravní vrtulníky, ano, potřebují doplnit ještě další vrtulníky, proč neoslovili ty americké tanky, no a potřebujeme samozřejmě tu protivzdušnou obranu, potřebujeme samozřejmě drony a další věci a ten Patriot, no takže, a taky bychom se ptali, že proč neoslovili ten Rafale má to Katar, má to, myslím, Saudská Arábie, má nosiče jaderných zbraní, že? Ano, má to. Teďka to, Chorvatsko to má, koupilo to Srbsko. Srbsko to domluvilo v roce 24, myslím 25 to vlastně dojednali, podepsali. No a ty Rafaly, myslím, že 12 jich mají, přijdou v roce 2028. A pan Fiala, protože to je jeho předvolební program, strašit lidi, aby je mohl zase obrat o peníze, prachy a zbraně, to je motto vládní koalice, vlastně říká, že Rusko nás napadne v roce za 6 let. No, ale ty F-35, které už nikdo nemá rád ani v Americe, přijdou do 10 let. No tak co chcete od premiéra, který říká,
že za 4, nejdéle 5 let tady budeme mít příjmy jako v Německu nebo v Rakousku, tak pár měsíců poté řekne, že do 6 let nás Putin napadne. Oni, pane Babiši, a to je fakt vážná věc. Jo. Můžeme soutěžit, kdo je lepší v ekonomické oblasti, sociální, jak by to kdo řešil a tak dále. Můžeme se vzájemně napadat, můžeme se i lehce prostě jako nadávat. Ale oni zneužívají válku. Oni cíleným způsobem zastrašují lidi a dělají ostudu v zahraničí. Jako to, co řekl ten Fiala pro Financial Times, to je něco neuvěřitelného. On řekl to, že my podporujeme Putina a že jsme proti zvyšování výdajů na obranu. Když pominu to, že ty výdaje na obranu jsme řekli, že jsme připraveni zvyšovat, ale za určitých podmínek, tak říct, že podporujeme Putina, když ještě v roce 2021 byly 2 země na seznamu Kremlu, takzvaně proti moskevskému, proti ruských zemí, a to byla Amerika, Spojené státy, a byli jsme to my, protože jsme tenkrát zatočili s těma desítkama v diplomatů a tak dále. Karle, premiér Nečas do ODS v březnu 2013 byl premiér, kde ve vládě byl Fiala jako ministr školství a Staňura jako ministr dopravy. Jel za Putinem vyjednávat, aby Rosatom získal Temelín. To musíme opakovat. Všichni tam ano, jezdili. takže protože novináři samozřejmě to lidem neřeknou. Paní Němcová vás tam spala kaviárem a šeší vylezal suší. Tak, přesně tak to je. Takže to je hlavní téma a my nechceme tohle, protože kdyby oni neměli tu válku, no a vlastně jim to vyhovuje, že je ta válka. A kdyby oni stále mluví, válka, Ukrajina, stále dokola, a my chceme mluvit o České republice, my chceme mluvit o tom, jaké mají lidi každodenní problémy. Protože a co všechno tahle vláda dělá. Prohráli všechny domácí bitvy. V hospodářství prohráli, ve zdravotnictví prohráli, ve školství, ve vědě, může mít prostě rezort po rezortu a teď prostě se soustředili na poslední věc a to je zahraniční politika spojená s tím, že straší lidi a dobře. To je jedna věc, že straší, ale oni ještě přitom nehorázně lžou. Prostě není možný, aby dělali ostudu České republice. Mě psali i jejich fanoušci a říkali, že tohle už opravdu je za absolutní hranou, protože oni říkali, on už háže špatný světlo na Českou republiku. Tak vždycky to tak dělali. Že dobře víte, že bývalá mluvčí od Rakušana je novinářka v Politico, který to hned převzal a ono se to tváří, že v zahraničí, ale to jsou tady ty místní poradci pana premiéra, který to zařídí u toho Financial Times. Úplně jasně. Takže ještě jedna zajímavá věc, protože oni podprahově stále straší tou válkou, jo? Přitom místo toho, aby měli zájem, aby ta válka skončila, tak teďka vyšla taková informace, připravte si zásoby jídla na 72 hodin, vyzývá Evropská unie v nové strategii. A tady je titulek Rakušan chystá brožuru pro krizové hodiny. Koncept oddělené společnosti představil Pavlovi. Takže občané Evropské unie by si měli připravit zásoby jídla, která jim v případě nouze vydrží nejméně 72 hodin. Říká to nová strategie, kterou zveřejňuje Evropská komise. Vy tomu rozumíte, že proč? Já tomu rozumím, to je úplně totiž stejný postup jako u nás. Oni prohráli na všech čárách a teď se snaží být ti, kteří vlastně zajistí bezpečnost. No, otázka je, aby ty lidi jak si ještě na ty zásoby taky měli, protože oni se snaží vytěsnit ty témata toho ekonomického, sociálního charakteru, kde dostali prostě strašný kartáč, případně ta klimatická témata, protože to taky, že ta Evropa na tom dopadla, jak prostě v sedláci u chlumce a snaží se teď vlastně by v úzovkách státotvorně tvářit. Ale já teda se zeptám jinou věc. Co dělali před rokem ta Evropská unie? V době, kdy mohli převzít otěže do rukou, v době, kdy mohli začít vyjednávat o míru. Vzpomínáte si, jak se nám všichni smáli, když jsme řekli slovo mír, chci mírové a tak dál. Čekali alibisticky na volby ve Spojených státech, že vyhrajou demokraté, ty nevyhráli a dneska se diví, že ten Trump je v tomhletom poměrně kompromisní a že má otěže v rukou a že si to nechce pustit. Ale to mohla všechno řešit Evropa už před rokem a mohla mít ten náskok. Přišla o něj. Jasně. Evropa bude rozšiřovat ty sankce a nevíte, proč se dovezlo o 18% víc ruského plynu? Já vím, proč se dovezlo. Teďka to hlásili. A Česká republika na tom participovala.
No, takže už je to směšné, ne? Vždyť ten premiér stále říkal, že on je nezávislý a víte, který země v tom lámou rekordy? Mimo teda České republiky, ta v tom taky jako hodně pomohla, zejména v té druhé půlce roku, ale Francie dovezla 4násobně víc ruského LNG, Španělsko a tak dále. Takže oni na jednu stranu kážou vodu, ale pijou víno, takže to taky. No dobře, tak zkusme nějaké dotazy našich diváků. Tady se ptá Merchik 985. Dobrý den, pane Babiš. Jste říkal, že znárodníte ČEZ. Ne, to jsem určitě neříkal. Že vykoupíte všechny akcie. Ano, to jsem říkal. Jak to uděláte? No tak samozřejmě budeme postupovat podle platných zákonů. To znamená, že ČEZ zkrátka může nakupovat vlastní akcie, to znamená za svoje peníze. No a tohle se mohlo udělat už dávno, protože ČEZ neměl být nikdy privatizován, neměl jít do kuponky. No a tahle vláda vlastně na něj, kromě toho, že si bere dividendy, udělala na něj windfall tax. To znamená, že ještě z toho nárůstu zisku platí dodatečných 60%. A to je strašně zajímavé, že u těch zbrojařů, těch jejich kámošů, je to nenapadlo. Jo, tak ty mají desítky miliard zisku teďka z války, u nich to nenapadlo, no a tady vlastně to nezastropovali, nevykoupili to a vytáhnou si 200 miliard korun za to období této vlády. No a teďka mluví o těch Dukovanech, tak jak je to vlastně s těmi Dukovany? No tak ono, mimo jiné i to, pokud by nastalo to, že stát bude vlastně 100% ČEZ, tak bude daleko jednodušší i pro investice do Dukovan, protože oni dostali 3 domácí úkoly. Všechno jsme, pane Babiši, připravili, sám to víte. Finanční model, investiční model, obchodní, zákon, taxonomii jsme tenkrát společně s Francouzi vyjednávali na evropské úrovni a tak dál. S tím, že oni dostali za úkol, bezpečnostní posouzení jsme udělat to, že tam bude 60% účast českých podniků a za další změnit finanční model, pokud se bude rozšiřovat počet bloků, což se udělalo, a udělat notifikaci. Ani jeden z těch 3 domácích úkolů nesplnili, takže finanční model není. Jinými slovy, není jasná struktura společnosti ČEZ, protože s 2 bloky není možné investovat v stávající akcionářské struktuře. Druhá věc, neudělali nic z notifikací, ani nezahájili notifikaci na ten další blok. A 60% účast českých firm, tak víte, kolik to je dneska? 18%. Tak ale u obrany je to stejné, taky slibovali. A no, ale víte, co je na tom nejhorší? Oni pod tím chtíčem, pod tím tlakem, aby teda si udělali ten politický bod, tak fakt chtějí podepsat zcela vážně smlouvu s Korejci teď, i když je tam jenom 18% účast českých firem, s tím, že bude dobrá vůle se poté dohodnout. Já vám garantuju, že pokud to podepíšou, tak už to víc nebude, protože budou se měnit vlády, bude se měnit vedení společnosti KHNP, to jsou ty Korejci a tak dále, a za 5, 7, 10 let nikdo potom ani neštěkne po nějaký dobrý vůli. Teď je poslední šance to nepodepsat, odložit to ještě, tak ať to odloží na příští vládu, já myslím, že to bude fér, a tlačit je nekompromisně. Já se nebojím říct slovo vydírat, protože my platíme, pane Babiši. A mi to fakt jako bere strašně osobně, protože já jsem u toho stál tehdy. 400 miliard korun se má vynaložit a já chci, aby tam byla participace českého průmyslu, protože my na to máme ten český průmysl. A jestli oni to podepíšou jenom kvůli pár politickým bodům, tak fakt jim teda udělám ze života peklo. To říkám celá na rovinu. Ne, tak oni všechno dělají. Teď vlastně jako kdyby tam nebyli 3,5 roku. Tak mě to štve. Že tam přišli a začínají. Všechno otočili. No, další dotaz. Kubula 789. Pane Babiš, proč neposíláte do debat paní Peštovou nebo paní Malou? Obě jsou odvážné. No, je pravda, že Berenika válí ve sněmovně, že ty videa jsou populární. No a tady samozřejmě tahle vláda chce ještě prosadit to zálohování PET lahví a plechovek, tak my jsme samozřejmě zásadně proti, takže myslím, že Berenika to opakovaně vysvětlovala, no a Táňa Malá samozřejmě se angažovala například v tom registru pedofilů, snížení trestní odpovědnosti u mladistvých, sexuálním násilí na ženách a tak dále. To jsou všechno věci, které dá se říct, že i ve sněmovně spolupracovali, i s náma a oni chodí, Táňa Malá byla, nepletuli se to tak 3 týdny v partii. No, jak potom je tady Ondra.Hamák, jak chcete zajmout voliče ze zahraničí a nebojíte se korespondenční volby? Já trochu jo, se ptá Ondra. No,
Já myslím, že to nebude tak, jak si všichni mysleli, že to budou ty návaly těch desítek a stovek tisíc hlasů, na to dost komplikovaný ta volba, ale my jsme dneska největší stranou nebo hnutím, prostě subjektem v České republice na politické scéně a my nemůžeme brečet, nemůžeme se vymlouvat na to, ten je v zahraničí, ten ne, máme stejné možnosti jako tahle ta vláda, tak musíme apelovat na všechny naše známí, všichni ti, co se teď dívají na nás a jsou to 100 000 lidí, tak přece každý má nějakého kamaráda, známého, příbuzného nebo někoho, kdo má vazbu do zahraničí a nesmí se bát to říkat, nesmí se bát tam zavolat, nesmí se bát jim tam poslat třeba ten pořad v link na něj, nesmí se bát tam posílat v nějaký novinový články a tak dále. Prostě musí i v zahraničí začít věřit tomu, že když tady téhletý vládě věří, pane Babiši, absolutně jenom 2% lidí, dalších 18% plus minus, tak to není náhoda. Nejmenší důvěru má vláda od tato vláda vůbec od revoluce. To znamená, to není náhoda. A to ty lidi v zahraničí, já věřím, že to pochopí. Tak největší problém já vnímám, že tam nebudou ty volební komise, že je to totálně pod kontrolou velvyslanectví. Velvyslanectví je samozřejmě podřízené novému ODSákovi, bývalý ex-Pirát, ex-TOP 09 a nevím co všechno, kteří nemá ani vzdělání na toho ředitele toho rezortu, ale to nevadí. A takže to samozřejmě může být problém, protože není tam žádná kontrola, de facto. No, tak ale já věřím, že to uvidíme. proběhne. No, teďka se vrátím k tým tématům a samozřejmě, jak jsme to už říkali, opakovaně, ty média jsou náš hlavní soupeř, no a média samozřejmě nově nemají rádi Trumpa. I pan premiér říká, že Trump není záruka trvalého míru a že je zlej a tak dále. No a co je teďka na stole, tak to je samozřejmě cla na automobily. Tak já jsem se trošku tady dovzdělal a Evropa vyváží 750 000 osobních vozů. A proč o tom mluvím? Protože samozřejmě byl titulek těch provládních médií, že to bude mít strašný dopad na nás, miliardy a tak dále. Nesmysl. Víte, kolik vyváží Česká republika ročně automobilů do Ameriky? 0,7% celkového. 60 milionů. Jo? No. Takže se vyváží 750 000 automobilů, z toho Německo 445 000 a Slovensko 100 000. A co jsou všechno luxusní sedány, SUV. No a samozřejmě je to Audi, Porsche, BMW, Mercedes. No a logicky z Itálie. Ferrari, Lamborghini, Maserati a tak dále. No takže samozřejmě, když Trump vidí, že je tam dovoz za asi 40 miliard euro a on vyváží do Evropy asi 70 000 aut. No tak samozřejmě je to otázka, že ho to štve. Například já jsem řešil jako premiér, že mě štvalo, že z Číny dovážíme 10krát víc, než vyvážíme. A víte, proč jsme to nikdy nemohli dojednat na úrovni Evropské unie? No, protože Německo mělo přebytek. A my jsme měli to. A to je ta výhoda, když je někdo a může rozhodovat a potom je někdo, kde rozhodují všichni a často se nedomluví. Takže jde o to, že to jsou jenom spekulace. Samozřejmě biznis se přizpůsobí. Ano? No a logicky asi to zdraží. Možná ty bohatí zákazníci zaplatí víc, nebo ten výrobce bude mít menší marži, ale neznamená to vůbec nic, ale samozřejmě titulky proti Trumpovi už je to, no tak ať někdo vyjednává za tu Evropu, ať mu někdo řekne, tak tohle se nám nelíbí, pojďme jednat, my platíme 3%, on 10%, ale zatím se jenom vlastně dávají tyhle spekulace a zase ukazuje ten zlý Trump, protože samozřejmě Trumpa už před volbami nikdo neměl rád a teďka všichni nám říkají, vy jste trumpisti, no já se k tomu hlásím, ano, my jsme trumpisti. Nám dneska jako vyčítají, tak vy jste přáli Trumpovi a teď pozor, on tady zhorší podmínky. Ale ne, ono to tak není. Za prvé ten dopad zdaleka nebude tak velký, to máte pravdu. A za další, teď ten Trump čeká na to vyjednávání. On prostě nastřelil něco, řekl 2. duben, teď se vůbec diskutuje, co všechno v tom je, to taky není úplně jasný, jak to bude sdílet a tak dále, ale hlavně vzpomínáte se, když jsme u něj byli tenkrát v roce 2019, tak tam se tohle to řešilo. Tenkrát to bylo úplně stejný. 25% chtěl a on říkal, co mě to tady říkáte o ochraně trhu, když vy máte 4násobně větší v poplatky, nebo teda v cla, tak to dejte na tu samou úroveň.
A já tím pádem řeknu našim lidem, že jsem teda něco vybojoval a tím pádem prostě, že jsme to srovnali. Ale já jsem se ptal navíc ještě v tom automobilovém průmyslu, co by to udělalo, kdyby se snížily ty poplatky na ty americké auta. Víte, co mi řekli? Nestalo by se vůbec nic v Evropě, nic zásadního. Tak nechápu, proč někdo nevyjednává. No, samozřejmě. Ale tak on má z toho obrovský příjem do rozpočtu, řeší rozpočet, ne? Takže jako, no. Ale Evropa zavádí cla vůči čínskému zboží. No. A to jako nikdo nespochybňuje, že jo? Logicky brání se ten trh. Ale chtějí ohledně samozřejmě zboží, které má velké emise, ale my bychom to, kdybychom mohli individuálně to řešit, no, tak bychom řekli Číňanům, hele, tak my kupujeme 10krát víc, než vyvážíme, tak pojďte se o tom bavit, protože můžeme vám uvalit clo, ale to nemůžeme, protože jsme členský stát. No ale když mluvíme o tom rozpočtu, jak nám pan premiér, tady jsem si to našel v říjnu 2021, pan Fiala říkal, dal bych každému ministrovi za úkol, aby ve svém rezortu našel provozní úspory ve výši 6%. Kdybychom tyto úspory měli, tak jsme schopni ten deficit rozpočtu skoro o 100 miliard snížit. 100 miliard, říká pan premiér. No a víte, jaký je výsledek? Když se porovná výdaje, provozní výdaje státu, rok 2021, když jsme my končili, a teď rok 2025, tak poslouchejte dobře. Ze 70 miliard se to navýšilo na 99, takže téměř o 30 miliard navíc. A poslouchejte ty položky. Cestovné úředníků, tuzemská zahraniční, stouplo o 29,3%. Konzultace, právní a poradenské služby, to oni mají tak strašně rádi pro kámoše, plus 29,4%. Papír, tisk, obálky, pomůcky, 17,5%. Režie, no tam se hoduje všude, rezervy úřadu, stouplo o 61%. Nákup ostatních služeb, stouplo o 40%. Opravy údržba budov, no dobře, 81% a tak dále, nájemné o 29%. Všechno letí nahoru, elektronické komunikace. Tak jak ušetřili? No tak mimo jiné, ona je v tom tady taky inflace, druhá nejvyšší inflace ze všech kterou zemí Evropy, kterou oni způsobili díky tím, že byli laxní vůči v boji proti cenám energií. Pohonné hmoty, 30%. Dobře, teplo a plyn, no tak počkejte. Stouplo z 1,35 na 2,11, takže to jsou drobné, Karle, drobné. Jo, to je miliarda. Jo, 1,35 miliarda je teplo a plyn a cestovné bylo 11,67 a teďka to stouplo teplo a plyn na 2,11 a cestovné na 2,16. Ano, elektrická energie stoupla, to je pravda, ale ne o 30 miliard, jak všechno stouplo, protože oni, vy dobře víte, nešetřej. A kdyby my jsme se vrátili do úřadu vlády, tak okamžitě můžeme propustit 300 lidí. Mimo jiné na tom úřadu vlády mají už teď o 15% lidí víc, než jsme měli. To měli takový celý patro. Ty tři ministry pro nic, EU, legislativa, nevím co všechno. Teď ty výbory ještě navíc, který ten vznikají. Teď jsem si díval, nějaký ten výbor, co to je rada vlády pro, to říká trošku nějak, pro výklad dějin. Oni všechno změní, historii. Nezneužívalo, aby se zabránilo revizionismu a tak dále. Já si vzpomínám ten revizionismus, to už takhle říkalo, aby se jak se jinak nevykládal marxismus, leninismus. A tak teď oni zase mají opět tohleto na stole s tím, že tady by se jinak nevykládaly dějiny. To je, když naše lidi, já tady jsem vychovaný ještě v době, kdy jak jsem slyšel slovo revizionista, tak jsem jako úplně viděl. Nerudová je vykládá ty naše dějiny. Kdo? Nerudová. Jo, no tak to už, já už to ani nekomentuju, paní Nerudová. Dobře, tak to už zbytečný. Radši na ty otázky od lidí. Lukáš 48 se ptá, slibované přidávání bezpečnostních sborů v roce 2026 a 2027 minimálně výši 5% a jednou opět lež. No, prosím vás, my samozřejmě řešíme bezpečnost jako takovou a určitě chceme velice striktní nový azylový zákon. No a já mám tady takové poznámky z hlediska našeho programu ohledně bezpečnosti a samozřejmě policie, nejenom vojáci. A teď je zajímavé, že ten ministr zemědělství potřebuje ty vojáky na hranici kvůli Slintavce, jo, a tak dále. No. Takže my chceme samozřejmě důstojné platy pro policisty a hasiče, chceme náborové centrum po posílení bezpečnostních složek, férové ocenění pro nováčky veterány,
ochráníme problémové lokality a budeme více trestat recidivu, nulová tolerance nelegální migraci, stop válečným vysloužilcům nebo islamistům. Tak to všechno máme v programu. A ty byty budeme stavět pro vojáky, policisty a pro hasiče. Stát bude to státní byty, bude to v Praze, ale i třeba v krajských městech s tím, že se udělá rychlejší stavební řízení a bude to vlastně pro tyhle ty lidi plus jejich rodiny. Jakýsi benefit toho státu pro to, když vlastně ty lidi třeba půjdou do armády. Protože tady se furt řeší, jak motivovat lidi, kteří půjdou do armády, tak oni jim berou do posud. A furt řeší to, že když jim dají větší náborový příspěvek, no takže tady jako zem se zachvěje a všichni půjdou do armády, no tak ku podivu nejdou. Ale třeba ty byty by byla jedna z věcí, která by je mohla motivovat. A chceme ještě u toho budovat koleje pro vysoké školy a prostě propojit to třeba. Já se tam budu podívat, v Moravskoslezském kraju začínají stavět koleje. Jo. No. Tak, další dotaz, Nikolka, .23. Dobrý den, chtěla jsem se zeptat, rodičovský příspěvek bude zas na 4 roky? Bude a půjde ze 350 na 400 tisíc. Jasně. No, potom tady máme dotaz. Co říkáte na změnu školních jídelen, jenom 2krát týdně maso, jinak salát? No, prostě já jsem se tomu věnoval, věřte mi, že jsme si to načetli všechno. A je v tom neuvěřitelný chaos. Každý to vykládá trošku jinak totiž. No, tady je plno článků, úřady cupují stravovací vyhlášku, neberte dětem maso, říká ministerstvo školství a tak dále. Ministerstvo školství na základě testování, které provedl státní zdravotní ústav, vyhláška původně vznikala, navrhl řadu úprav a tak dále. Takže prosím vás, problém je v tom, že je v tom totální chaos. A ten státní zdravotní ústav, který to navrhnul, chodí školit ty ředitele a vedoucí těch školních jídelen, nějaká paní Košťálová, ještě chtějí za to peníze. Ano, a v podstatě ta vyhláška je totálně chaotická, je to nějak interpretováno a když ten ústav na těch školeních říká maximálně 2 masité jídla týdně, ministr říká něco jiného, z asociací školního stravování se nikdo pořádně nebaví, ty dělali nějaký průzkum a tak dále, tak by bylo dobré, kdyby k tomu proběhla skutečně nějaká debata, protože Margit Balaštíková k tomu dělala seminář, no a oni tam nepřišli. To byla konference, superová, odborná, přišlo tam asi 200 lidí, úplně narváno, bylo to v poslanecké sněmovně a přišli tam lékaři, ředitelé škol, vedoucí různých těch školních jídelen a tak dále, lidi ze zastupitelstva nebo prostě z obcí a tak dále a takřka všichni unizono se proti tomu postavili. A tenhle ten státní zdravotní ústav byl pozván, aby tam přišel, aby to vysvětloval, protože fakt je kolem toho zmatek. Každý to vykládá trochu po svým. A oni tam nepřišli s argumentem, že nebudou podporovat ničí kampaň. Tak to je výborný. Tak je to v poslanecké sněmovně. Sejdou se tam úplně všichni. Tak ale ať to udělají oni. Oni udělají. A ať nás všechny pozvou a hlavně ať tam přijdou ty profesní organizace. A ke mně se přihlásil ten majitel, který má v Praze 14 školních jídelen a zkrátka oni mají tu zpětnou vazbu, oni jsou ten trh, oni vidí, co ty žáci vlastně chtějí, nechtějí, jedí, nejedí. Takže, ale kampaň ve sněmovně, teď samozřejmě my jsme tam pozvali i koaliční politiky, tam mohl přijít ministr zdravotnictví kdokoliv, právě proto je to ve sněmovně, aby se to trochu odpolitizovalo, přitom může kdokoliv, kdykoliv a tenhle ten ústav, který je pod tlakem, že to je špatně, mimo jiné ho skritizovalo ministerstvo zemědělství, současné ministerstvo zemědělství, no tak tam měl ideální příležitost to okomentovat a případně vyvrátit. Nepřišli, no. Jasně, tak máme tady další dotaz, Nelly, Kuby, 15, budou prosím další akce s mladými, jako byly v Ostravě a Praze, nestihla jsem dojet a prý to bylo super, no určitě a ještě tady máme další dotaz, Karle, 19 Rostě. Budete s Karlem opékat špekáčky společně, děkuji a držím palce. No, můžete se mnou někdy vyrazit. Včera jsem byl v špekáčky opékat v Brdech, se psem jsem vyrazil, opekli jsme, snědli jsme a super. Jako vy dva, jo? No, já, ne, no tak ty všichni si dějí sendu. Vy dva ze psem. Ne, a ty všichni, protože... Minule já doufám, že jste nepřivázal nějaký strom zase. Ne, tak jasný, že když, aby mi neutrdl se, jako pejsky, prosím vás, hlavně jsem zapomněl. Počkejte, já to musím doříct, všichni si myslí, že tam se mnou chodí kameraman, že tam chodí ochranka a tak dále, ne, tak chodí tam se mnou buď moje děti, nebo moje manželka a koho ukecám, ten mě natočí.
Výborně, ale já jsem chtěl říct, že máme rádi zvířata. Hlavně já mám rád a Karel taky má rád zvířata a prosím vás, dostal jsem 1500 mailů ohledně norování lišek. Já jsem tam načetl ten pozměňovák, jo, takže já za to budu bojovat, ano, a já nechci, aby ty lišťata i ty chudáci psi tam vlastně trhali, jo, takže už mi nepište, jo, ještě mám asi 190, každému odpovídám, budu vám odpovídat, ale věřte mi, že máme rádi zvířata, máme rádi lidi hlavně a proto je nebudeme strašit válkou, jak tahle 4koalice, nebudeme vás strašit, nebudeme, proč to dělá ten Fiala? No proto, aby vám vzal peníze, tak jak vzal zdravotnictví a školství a sociál, proto straší. A my chceme len vědět, co se na tom rezortu obrany děje. A tam se asi musí dít hrozné věci. A máme plnou otázek. Je to peklo, no. Ale já to ještě řeknu jinak. Bezpečnost je samozřejmě důležitá, zejména v této době, ale oni o té bezpečnosti, pan Babiši, mluví. My ji budeme zajišťovat. Takže náš hlavní cíl je pracovat a my kandidujeme pro lidi. My pokud se tam dostaneme, tak skutečně budeme dělat všechno pro vás, protože tak jsme to i dělali v minulosti a chceme, aby lidi žili v klidu, aby se nebáli budoucnosti a proto uděláme maximum, že Karle? A aby začali opět věřit státu. Děkujeme. Díky a těšíme se příště.